Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS12 se věnuje švýcarskému městu Zürich. Zürich, nebo také česky Zürich, je největší město Švýcarska a zároveň je to hlavní město kantonu, který se také nazývá Zürich. Okolí je nádherně lemováno předhůřím Alp a na severu najdeme obrovské Zürichské jezero. Pohledu dominují lesnaté kopce. Město se rozléhá na obou březích řeky Limmat, která vytéká právě z Zürichského jezera. Město se dělí na 12 okresů a v roce 2012 zde žilo téměř 390 tisíc obyvatel, ovšem s aglomerací je to přes 1,1 milionu. Zürich je bankovní středisko světového významu. Je to jedno z nejbohatších měst světa, ale zároveň jako turisté uvidíte, že je to mimořádně drahé město. Na druhé straně vás uchvátí vysoká kvalita života. Jedná se o významný dopravní úzel. Své místo zde má letecká, železniční i dálniční doprava. Městská hromadná doprava je tvořena především tramvajemi, ale také autobusy a několika trolejbusy. Frekvence, úroveň a pohodlí je na vysoké úrovni a najdete místa, kde za jednu hodinu projede 10 stejných spojů. Hlavní nádraží patří mezi nejrušnější na světě a přepraví 350 tisíc až půl milionu pasažerů denně. Železnici provozuje SBB, nechybí zde přímé dálkové spoje TGV či ICE. Velice zajímavé jsou i lodní spoje po řece a jezeře. Najdete zde i takzvané lodní taxi. Letiště je necelých 13 km od města, Zürich Airport, nebo také Flughafen Zürich-Kloten a odbaví asi 24 milionů turistů ročně. Patří tedy do top 20 letišť světa. Má přímé spojení s všemi kontinenty a nejvýznamnější letecké společnosti jsou Swiss, Alitalia, Lufthansa. Strategické je také napojení na dálniční dopravu, a to především na A1 ve směru Bern-Ženeva, A3 ve směru Bazilej-Francie a A4 směrem na Schaffhausen. Turisté velmi často navštěvují především staré město. Historické centrum Zürichu s vysokými středověkými budovami, některé z nich mají základy až z 13. století. Předchůdce osídlení před starým městem byly oblasti jako Lindenhof, Oppidum či Turicum, ovšem nebyly až tak velké. Ve 13. století bylo ve starém městě něco kolem 8 tisíc lidí a v roce 1800 asi 10 tisíc. Ovšem následně došlo k rozrůstání města, a to tím, že město připojovalo k sobě okolní města, která paradoxně měla více obyvatel než staré město. Přestože je Zürich největším městem Švýcarska, nejbohatším, dopravně nejvýznamnějším, tak není hlavním městem, což souvisí s historickým uspořádáním Konfederace Švýcarska. Hlavní město je Bern a více informací se o něm můžete dozvědět v digitálním učebním materiálu JS11. Dá se říci, že zárodkem švýcarského svazku byl podpis věčného spolku z roku 1291 na louce Rytli, kde podpora měla být hlavně v oblasti obrany a vzájemné spolupráce. A spolek původně tří kantonů se rozrůstal a v roce 1351 se k němu právě přidal Zürich. V roce 1848 pak vznikl spolkový stát, který si i během světových válek zachoval neutralitu.
Dnes je Švýcarsko demokratická federativní republika, má společnou zahraniční politiku, obranu země, poštu, telekomunikaci, měnu, celní správu, dopravu, energie, ale vše ostatní je ve správě jednotlivých kantonů či polokantonů. Typická pro Švýcarsko jsou lidová referenda a hlasování. Výkonnou moc Curychu drží 9členná městská rada a zákonodárnou parlament. Volba zástupců je přímá a na 4 roky. Radu města tvoří profesionální politici, kdy každý vede svůj obor. Švýcarský parlament naopak se skládá z Národní rady a Stavovské rady. Právě ve Stavovské radě jsou zástupci jednotlivých kantonů. Obě komory mají stejná práva a volí spolkovou radu. Právě se díváte na radnici, která od roku 1803 je sídlem kantonálního parlamentu a rady města. První sídlo města zde stálo asi někdy ve 13. století, ovšem bylo přebudováno, zvětšováno na prestižnější na konci 14. století. Zvláštností je vytvoření budovy na původních klenbách na řece Limat. Dokonce se lze dostat lodí na radnici. V 17. století byla snaha o další opravy, přestavbu, ovšem město tehdy příliš investovalo do opevnění a nemělo na opravy dostatek prostředků. Tato budova je Frauminster, je to benediktinský klášterní kostel, jeden ze 3 starých kostelů Curychu. Od 9. do 13. století byl název latinský a později se už vžilo označení Minster, a protože to byl ženský klášter, tak Frauminster. Měl zvláštní postavení, byly zde například po zaplacení věna odvezeny ženy šlechty a za přísných pravidel zde přežívaly do svatby. Také je s tímto klášterem spojená zvláštní legenda. Vypráví o 2 dcerách východofranského krále Ludvíka Němce, o Hildegardě a Bertě. Obě měly žít velmi zbožný život a často se jezdili modlit. Jednou však zabloudili, dostali se do tmavého, hustého lesa a Bůh jim na cestu poslal bílého jelena se svítícím parožím. Ten je z lesa vyvedl a naznačil jim i místo, kde následně Ludvík Němce začal stavět ženský klášter. Tato charakteristická dvojička věží patří k symbolům a památkám města. Patří evangelickému protestantskému kostelu ve Starém městě, který se nazývá Grossmünster. Patrony tohoto kostela jsou Felix a Regula a souvisí to s legendou a příběhem, který poukazuje na příčiny vzniku malého kostelíka v této oblasti. Původně zde mělo být nedaleko římské pohřebiště a následně vznikl malý klášter pro poutníky. Z něj pak v 9. století vzniká kostel, který byl pak významně přebudován ve 12. až 13. století. V době reformování církve a většina kostelů v Curychu jsou protestantské, byl zničen a zlikvidován oltář. V 18. století díky požáru také byla zničena zvonice. V 19. a 20. století proběhly renovace a opravy a dnes je to chlouba Curychu. Styl je typicky německý románský a má velmi prostý interiér pouze s kazatelnou a křtitelnicí. Curychské jezero, Curychsee, leží ve staré ledovcové kotlině na území kantonů Curych, St. Gallen a Schwyz. Rozloha je necelých 90 km čtverečních, délka 40 km, šířka od 1 do 4 km. Má hloubku maximálně 143 metrů. Najdeme zde i ostrovy, jeden z nich je obydlený, druhý je přírodní rezervací. Má své přítoky, ale také významný odtok Limat, který protéká Curychem. Voda je pitná, velmi oblíbené je zde rybářství a lodní doprava. Tato nádherná budova je Curychská opera. Byla poprvé otevřena v roce 1891 s kapacitou 1100 diváků a nahradila tak první divadlo Curychu z roku 1834, které však pojalo jen 800 diváků a vyhořelo.
Budova je podobná jiným stavbám konce 19. století a jejím dvojčetem může být Chorvatské národní divadlo v Záhřebu. Od roku 1926 se specializuje na balet, operetu a operu, ale dnes zde můžeme najít filharmonii, recitály, jazz a velice oblíbený je ples v opeře. Závěr povídání o Curychu bude patřit historii města. První informace máme již z roku 15 před naším letopočtem, kdy v blízkosti římské celnice bylo vytvořeno město Turicum. Následně zde přichází v 5. století germánské kmeny, které na římských základech vybudovali hrad, a Ludvík Němec zakládá benediktínský klášter. Od roku 1218 je město císařské a vzniká zde feudální vláda, budují se hradby, opevnění, ochrana. Od roku 1336 můžeme hovořit o cechovní samosprávě a v roce 1351 se Curych přidává ke Švýcarské konfederaci. 16. století je ve znamení reformace a Curych patřil k městům, které se snažili o velkou nápravu církve a docházelo tak poměrně nepříjemným střetům a konfliktům se sousedními silně katolickými kantony. V roce 1798 předávají město bez boje francouzským vojskům, ovšem v roce 1859 díky Curychské smlouvě o samostatnosti Švýcarska vzniká známá konfederace, federace, bourají se hradby a dochází k velké imigraci z okolí. V 19. století však pro město znamenalo poměrně velký vzestup, a to především v oblasti textilního průmyslu. Stává se ekonomickým centrem okolí, vytváří se banky, pojišťovny a rozvíjí se finanční služby. Velký stavební boom přichází také na přelomu 19. a 20. století a dochází k začleňování okolních měst a v Curych se zvětšuje. Počátkem 20. století zde byly velmi časté konflikty s dělnickým hnutím. V roce 1918 proběhla velká generální stávka. Poválečná orientace města byla hlavně na služby.